Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsme tady opět ze Smash Cards a tentokrát z téhle krásné sněžné mapy. Hnedka ze začátku jsme dali kill a poprosil bych vás, kdybyste dali like a odběr. Hlavně ten odběr, že bych chtěl dosáhnout 10 odběratelů. Takže tím byste mě moc podpořili, kdybyste dali odběr. A byl byste taky moc hodný. Je to zdarma, můžete ho pak kdykoliv zrušit. Takže jen klikejte. Tak jo. Takže jdeme tady zase někoho killnout, nebo aspoň smířit. Super, zabili jsme se navzájem. Tentokrát mě to nějak jde, jako nic neříkám. Ne, ještě, že tam je super, tak se to moc nepomohlo. Už nás někdo předahnul. Má 5 kilů a máme 3. Jo, musíme sebrat nějaký ten dáreček, kde bude mít zbraň a někoho musíme killnout. Takže jste všichni něco na boutu. Co? A jako čím mě zabil? Minou, dobře. Dobře, tak prohráváme, zase jsme zůstali na stejné vlně. Prohrávání. No jo, super, já už chci hrát. OK, ještě zhruba půl minuty ten borec tady askuje, takže si dáme kill zdarma. Aspoň něco. Rovnou tady máme tuhle atomovku, dá se říct. Super, tak to jsem vůbec nevypočítat. No tohle taky ne. Super, s tím zpomalením jsem to ještě zhoršil, ale nevadí. Tak mám to. Super, konec hry, jako. Neskončili jsme na tom úplně nejhůř, ale úspěch, nejsme poslední. A já bych teďka šel asi na jinou mapu. Akorát teďka potřebuji zjistit, jak se to dělá. Tak jo, takže čau. Máme tady krátké vysvětlení. Tentokrát teda hrajeme na týmy a musíme ukradnout vlajku a taky chránit tuhle naší. Takže já se jdu pokusit ukradnout tuhle vlajku, což se mi asi teďka úplně nepovede. Co to znamená? A jo, že nám vzali naši vlajku. Já vezmu tu naši. Ne, jeď. Super. Ale aspoň víte ten princip. Že musíme takhle ukradnout vlajku. Ne. Potřebujeme tam. To bylo krásný, nějakou zbraň. A jdeme si vrhnout. Dobrý. Super. Ne, nejdeme vrhnout. OK. Už mají dvakrát ukradenou vlajku a ne ani jednou. Takže teďka bych tady chránil naši vlajku chvilku, ať aspoň to. Tak málo srdíček, ale odjel. Potřebujeme tu zbraň. Rychle. Super, zabijeme. Tak, teďka jako. OK, znovu nám kradou vlajku, což není vůbec dobrý, takže rychle se tam jedu podívat na zvyk. Můžeme tam vypadat. Super, vyhrálo, tak. Nevadí. I když to chovají.
Tak jo. Jdem na další run. Doufám, že tamhle vyjde aspoň fakt, kde jsou ty vlajky. Jsou ty vlajky? Konečně. Já si to aha, tak ne. Ale jo. Když se to pokusí tu jejich hnedka z začátku, to by se mě někdo nemusel všímat. Pak je tady ještě druhá cesta. To můžeme zastavit. Super. Oni se to tady hlídají, ty červení jsou zkušení. Tak teďka to tady dám bokem. Teď jsme více nápadní. Ne, já ho tady překvapím, doufám, že jde touhle stranou. Oni obě. Nice. OK. Super. Oni zase berou. Ne, rychle. Vem toho někdo. Tak teďka na můj plán ukradne. Proč jdeš pryč? Tak kam mi oni musí dát vlastně. No, tak mají jeden bod. Nebo jak to, že? Kam to musí dovít? Rychle musíme zastavit. Tak jo, rychle musíme. Ten se do mě netrefil. Přesile. Pedry mě zabili. To zní dost podobně jako Vedry. Tak je borčák, je tady napadne. Teď to dojedu. Dobře, tak jsme tady pošli. Ale napadený. Okay. Máme jeden bod, nice. Nevím, jak jsme to udělali, ale kde je ta válka? Jedu, prosím. Tam je červený. Tam je taky červený. Super. GG, ale už jsme byli jako docela dost daleko a máme jeden bod, takže zatím dobrý. Mám zajímavý. On je celou dobu za mnou. GG. A tady není žádný časový limit, tady prostě až jeden tým dá 3 body, tak prostě vyhrál. Tak jo, potřebuji už dát aspoň jeden bod. Můj cíl je dát prostě jeden bod. Ne, oni zřejmě sebrali. Yes, jedu. Aha, super. Neměl jsem zpomalovat. GG. Tak jo. Super. Ani jeden jsem nevzal. Ne. Nebo. Super. A oni mají naši vlajku, ne? Rychle. Ano, štěj dolů. Bude lepší. Tak já tady chvíli budu hlídat. Super. Měl jsem to zapotřebí, doslova jsem tím nic neudělal. Tady se ani kily prostě nepočítají, tady je to jenom na vlajku. Další. Super, to jsem podělal. A Berenice, Berenice. Viděl, že... Viděl to na super, nevadí. No aspoň jsem z ní neschodil. Rychle musíme zase.
do obrany. Kdo je tady vyhrál? Tady máme prostě takový. Nice, to bylo dobře. Okej, už. Ne, jedou dva. Pomoc. To není dobrý, udělali velký nájezd. To není dobrý. Na mě se vrátí. Potřebujeme rychle, neškodně. Ach jo. OK, takže čau lidi, loučím se tady společně s reklamou. Dávajte odběr, lajky, moc mě to pomůže a čau dalšího videa.